Info centrum! Prosím vás, já jsem se chtěl... Je to dítě moje? Jo, je mu 2,5 roku. Aha. Ve frištáku se jich nestratí. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Prosím vás, halo, prosím vás. Halo, pane, halo. Pane, prosím vás, cyklostezka, Filmfest. Zlín, cyklostezka. Cyklostezka. Jo, ta povede tam a pak tam. Tady toho máme. Jo, a kudy na tu cyklostezku? No, říkám tam a potom tam. No, dobře, ale kudy? No, tam a potom tam. No, tak dobrá. Takže, prosím vás, slyšíte mě? Dobrý den, prosím vás, vy jste tady dneska kalí, nevíte? Uh-huh. Na hrubce dneska, na hrubce. Paráda. A jsou tam automaty? Jo, těch tu máme dost. Skvělý, super. Tak, díky, naschle. To není možné, prosím vás, poslechnete si mě? Prosím vás, kde jsou tady veřejné záchody? Veřejné záchody říkáte? To není možné. Na náměstí. Děkuji. Na náměstí. Můžete mi prosím vás odpovědět, kde? Prosím vás, kde jsou, prosím vás, odemklé záchody. Odemklé záchody? Do 6. Děkuju. Mhm. Ale prosím vás. A? Už je konec. Zase zítra. Od té doby, co máme ve Frištáku infocentrum, se tady nestal ani jeden trestný čin. Od té doby, co máme infocentrum ve Frištáku, se zvýšila porodnost o 15%. A od té doby, co máme infocentrum na náměstí ve Frištáku, už víme, kde rostou hřiby.